Mirku, proč si myslíš, že je potřeba, aby i relativně zkušení motorkáři navštěvovali podobné školy, jako je ta tvoje, a učili se ještě lépe jezdit na motorce? Já si myslím, že to je celkově potřeba. Všichni se musíme učit. To platí řádově o těch, co jsou opravdu jakoby profíci. Každý ho něco překvapí a právě z důvodu tohohle jsem vymyslel rámy, který doopravdy limitují ty maximální náklony. To znamená, doopravdy si každý může sahnout až na ten maximální úhel toho naklopení a využití pneumatik. A samozřejmě vyzkoušet i brzdy. S brzdami je velký problém, málo kdo umí kvalitně zastavit motocykl. Co by se podle tebe nejvíc měli chtít naučit, ať už začínají na skútru nebo pokračují na silnější motorce? Tak především by se měli chtít naučit zvládat svoji vlastní motorku. To je základ, ať už je jakákoliv kubatura, jakýkoliv typ motorky, tak by měli si ji co nejvíc osvojit. A samozřejmě hlavně se naučit zvládat krizové situace, které jim silniční provoz přináší každým dnem. Takže to je vlastně základ, který my i v kurzech učíme, a to je to, co chceme, aby s tím lidi vlastně od nás odcházeli. Radkovi Skalickému bude 23. Když mu bylo 18, tak přišel při nehodě s motorkou o ruku. Já jsem viděl, že už jsi se nasadil tady ty naše reflexní kšandičky, kde jsi byl. No samozřejmě, tak aby jsme byli vidět na té silnici, že jo? Pane doktore, řekněte mi, jakou vy máte zkušenost s první pomocí v praxi, v terénu, když někam přijedete? Lidi málo dávají první pomoc, protože se bojí, neumí to, a ta kombinace toho, že to neumí a že se bojí, tak proto ji nedávají. Co by si vzkázal těm, kteří třeba mají ostych se něco zeptat a pak se jim to může vymstít na silnici? Já myslím, že je fakt důležitý že je moc dobrá věc to, že si to tady ty lidi můžou vyzkoušet tady na profesionálním modelu. Můžou si to vyzkoušet na nečisto, protože vždycky je lepší si to zkoušet na modelu, než potom na nějakým kamarádovi na silnici. Najdete si vlastně střední část toho hrudního koše a celou váhou svého těla s napnutými lokty vlastně masírujete tak dlouho, dokud se člověk neprobere. Chlapi, co vás bere nejvíc na motorkách? Ta svoboda. Ta cena benzínu. A kromě toho? Kromě toho, no asi, že si člověk preluftuje hlavu trošku. Někdo sedne na motorku jako blázen, to není pravda. Musíš hlídat lidi kolem sebe, musíš se starat o sebe. To nejde prostě jako, že sednu na motorku jako blázen a davaj. Když se někdy něco stalo, co se tady dobře uvidíte, tak když budete chtít někoho poprosit o pomoc, tak nesmíte říct, chci pomoct, ale musíte někoho konkrétně určit a na někoho ukázat. Proč už se nedává dýchání z úst do úst? Protože pokud se to nedělá profesionálně, tak to v tu chvíli nemá žádný efekt a bohatě stačí a je to nejlepší a nejrychlejší pro toho pacienta, když budete jenom masírovat. Nehledat puls, nedýchat, jenom masírovat do příjezdu záchranné služby.
Co by si vzkázal těm, kteří si myslí, že už to opravdu umí a že se jim na silnici nemůže nic stát? Tak aby jezdili s mírou. Myslím doslova do písmene. Ne, musí jezdit tak, aby předvídali. Dneska je to na silnicích o život, takže nikam nepospíchat a užívat si pohodovou jízdu na motorce.